Protože na vysavači je nejdůležitější výkon, vyvinuli jsme pro vás chytrého siláka jménem Kanto. Jeho sací výkon dosahuje 530 W a patří tak právě mezi nejvýkonnější vysavače na trhu. Je to díky kombinaci silného motoru a patentované turbohubice ETA, která umožňuje vysoký průtok vzduchu. Kanto je tak připraven vysát všechny neřády ve vašem bytě. I ty, které byste nečekali. Je vybaven třemi vrstvami odhlučnění, takže i při maximálním výkonu je bezvadně tichý. Díky efektivnímu motoru má o 30% nižší spotřebu energie. Za 5 let s ním ušetříte 1000 korun. Hubice Diestro, která je také patentem českých designérů, má otočný kloub o 180 stupňů a s přepínáním na podlahy nebo koberce vymete všechny kouty raz, dva.